Paní pánové, dovolte mi, aby vám představil družstva finálného utkání. Dear ladies and gentlemen, let me introduce you to the teams of the final game. Swimming. They are Team Sweden, Švédsko, as a home team domácí, and Team Czech Republic, Česká republika, as the away team. Rozhodčími tohoto utkání, the referees of this game, are Mr. Pan Zdeněk Kamínek and Mr. Pan Jan Čubert z České republiky, from the Czech Republic. Now please stand up for the national anthem. Postavte nyní prosím poslechu národní hymen. První hymna domácího celku Švédska. First, the home team hymn, Sweden. Z České republiky. And now the national anthem of the away team, Czech Republic. Číslem 44, number 4,
Four, kapitán, kapitán do tým, František Sinek. A s číslem 10, number 10, Miroslav Večeřa. A nyní máme napodobáci od celku ze Švédska. And now we are for the home team from Sweden. Goalkeeper, Blankář, s číslem 1, number 1, Arne Lippfors. Obránci, defenseman, with number 4, číslo 4, Stefan Sirén. With number 5, číslo 5, Matthias Larsson. A útočníci, now the forwards, number 17, číslo 17, Viktor Johansson. Number 7, číslo 7, Alexander Bronson. A číslo 11, number 11, Robert Isaksson. Yeah.
Aqui é no último. Yeah!
questo qua. Thank you.
последний минут первой четверти. This is the last minute of the first period. Thank you.
Já nevím, ale to žádný gol, mám pocit, že Ale to zabitujete musíte.
Thank you.
ještě něco pracovám tady. To já jsem si dělal hlavní sponzor. Sám si jsem se na to dělal. Thank you.
probíhá poslední minuta druhé třetiny. This is the last minute of the second period.
výsledku 68 diváků. Děkujeme vám. This final game are watching 60 spectators. Thank you. Thank you.
Obstruction.
Czas jest 3733, bo wyłączamy na odcisk mocy pewna. Ja mam Reds Over. Time of 37.33. Pyna tego osoba pro 21. Ja mam Reds Over for Slashing Segami. Thank you.
já už mi